Příjemný pondělní večer vám z pražského studia Sportu TV přejí Zdeněk Krom a Pavel Ondrašík. Letošní seriál Speedway World Cupu má dnes na programu své druhé semifinále, které se pojede v anglickém Kingstonu. V sobotu se jel úvodní díl letošního seriálu, první semifinále v polském Gnězně a z přímého postupu do finále se radovali Švédové. Do závodu Race Off, který se pojede ve čtvrtek v dánském Vojens, postoupili druzí Poláci a třetí Rusové a bohužel česká reprezentace skončila na čtvrtém místě a bude čekat, jak si dnes povede nejhorší z toho kvarteta, které se dnes představí v Kingstonu, protože dle počtu získaných bodů se rozhodne o tom, který z týmu bude muset podstoupit v příštím roce kvalifikaci. Pavle, máme chviličku čas, co jsi říkal na vystoupení českého týmu? Tak pro mě osobně to bylo lehký zklamání a myslím si, že je škoda, že kluci nepodali malinko lepší výkon a hlavně se určitě víc čekalo jak od Matěje, tak od Edy Krčmáře, i zrovna tak od Tomáše Suchánka. Myslím si, že těch bodů mohli mít minimálně o 2, o 3 víc každý a bylo by to dneska určitě veselější, že kluci už by byli na cestě do Dánska, ale takhle se nám vrátili domů a budeme čekat na výsledek dnešního závodu. V Polsku byly rozhodně favority, domácí Poláci, tady vidíme záběry z toho úvodního semifinále. Hned první sérii provázelo velké množství pádů, Rusové nezískali ani bod a hned 3 z nich byli diskvalifikováni v té úvodní sérii. No ale pak přišla velká rána pro polský tým. Jaroslav Hampl, kapitán, si zlomil stehenní kost hned při své úvodní jízdě. No a nejenže nemohl pokračovat v dalším průběhu závodu, ale pro Jaroslava Hampla letošní sezóna skončila. Poláci tedy museli dojet zbytek závodu ve třech a i tak byli rovnocenným protivníkem Švédům, kteří nakonec slavili postup, získali 40 bodů, Poláci zaostali o 4 body, Rusové měli bodu 27 a český tým 20, přestože ještě po druhé sérii Češi měli na ruský tým náskok 9 bodů, ale ten závěr naší reprezentaci vůbec nevyšel. V Kingstonu se pojede, jako už tradičně od roku 2001 se zde jezdí pravidelně semifinále Speedway World Cupu. Norfolk Arena se přejmenovala na Adrien Flux Arenu, ale pořád je to pochopitelně ten samý stadion, kde dnes změří síly domácí Velká Británie, Austrálie, Spojené státy americké a Lotyšsko. Pavle, já si to shodneme, že papírově na tom jsou nejlépe Australané, kteří by se měli prát s Velkou Británií o vítězství a Lotyšsko se Spojenými státy pravděpodobně budou bojovat o to třetí místo a postup do race-off. Tak určitě papírově by to takhle být mělo, asi se tak i stane, ale nicméně jsou to závody na plochý dráze a tady se opravdu může stát cokoliv. Viděli jsme to v Polsku, kde prostě ty Poláci byli absolutní favoriti, tam vůbec nikdo nepočítal s tím, že by prostě mohli být druhý, ale prostě stávají se různé věci a tato nádherná anglická dráha si myslím, že skýtá mnoho možností pro to, aby třeba mohli překvapit Američaní a loni už tam byli Lotyši, už to tam mají najetý, myslím si, že budou chtít pozbírat určitě víc bodů než v loňském roce, takže závody začínají od nuly a teďka se nám tady chystá první jízda a po první sérii třeba budeme trochu chytřejší. Tady už vidíme sestavu pro první rozjížďku. Za Austrálii pojede Jason Doyle, za Spojené státy americké Greg Hancock, za Lotyšsko Andrej Lebeděvs a za Velkou Británii nováček týmu Robert Lambert. Robert Lambert, to je možná trochu překvapení v týmu Velké Británie, Pavle. Tak určitě je, ale je to hrozně talentovaný a šikovný kluk a musím si říct, že v 17 letech jede výborně právě na této domácí dráze a troufnu si říct, že jak se ty týmy snaží lehce ty svoje závodníky omladit, tak právě Angličani tady to dokázali společně s Australanem a ten tým omladili a prostě ty závodníci potřebují získat zkušenosti. Tady už start úvodní rozjížďky druhého semifinále letošního World Cupu.
start měl Greg Hancock s modrou helmou a ujímá se vedení a Lambert je třetí a teď bude dotírat na Australana. Tak končí Andrej Lebeděv, Lotyši tedy nezačali dobře toto semifinále. Greg Hancock na první pozici, za ním Jason Doyle, který na něj útočí. Dva jezdci ze seriálu Grand Prix, pochopitelně Greg Hancock, americký kapitán a jezdec, který je hlavním tahounem americké reprezentace. Ale vidíme, že Jason se opravdu nevzdává a ještě bude bojovat, ale bude to mít hrozně těžký, protože jak víme, tak Grega se špatně předjíždí a je furt ve vynikající formě. Výborně, Greg Hancock pošle Spojené státy do vedení po první rozjížďce. Ale pochopitelně u amerického týmu je vždy otázka, kolik bodů budou schopni pozbírat ostatní jezdci. Greg Hancock pravidelně při soutěži družstev atakuje 20-bodovou hranici. Například loni při závodě Race Off vyjel plný počet, tedy absolutní maximum 21 bodů. Neuvěřitelný výkon. A také v semifinále tam získal 16 bodů. Druhý Jason Doyle a třetí Robert Lambert, který pochopitelně jede na domácí dráze, takže to pravděpodobně přispělo k té jeho nominaci do britského týmu. A určitě si musíme přiznat, že tuhle jízdu měl hodně těžkou, protože jak Jason Doyle, tak Greg Hancock jsou závodníci opravdu světový extra klasy a tady to v té jízdě to dokázali. Moc za nima nezaostával, takže si myslím, že tady ten bod asi byl po zásluze, mohl to předpokládat, že to bude, trochu se mu nepovedl ten start, tady vidíme, že Hancock měl úplně raketový a oproti těm ostatním 3 závodníkům prostě to bylo po třídu lepší. V týmu Spojených států jsou kromě Grega Hancocka ještě Gino Manzarek, Max Rummel a také Ryan Fisher, který loni v týmu nebyl kvůli zranění. Naopak v týmu možná trochu překvapivě není Ricky Wells, který jezdí v Británii nejvyšší soutěž, takže znovu dostal příležitost mladíček Max Rummel, tam jsme viděli spokojený americký tým a tady čerstvý 45-ník Greg Hancock. Vidíme sestavu pro druhou rozjížďku. Troy Batchelor, Maxim Bogdanovs, Taivo Finden a Gino Manzarek. Znovu tedy dva jezdci ze seriálu Grand Prix. Taivo Finden jako vítěz posledního závodu velké ceny České republiky v Praze na Markétě, kde zopakoval vítězství po třetí v řadě. A s ním Troy Batchelor, ale Batchelorovi se zatím v Grand Prix příliš nedaří. Figuruje až na 14. pozici. Podobně jako Chris Holder, paradoxně nejlépe se daří nováčkovi v Grand Prix Jasonu Doyleovi z té australské trojce. Určitě, myslím si, že ta je určitě favoritem číslo 1 téhle rozjížďky. Výborný start předvedl. Tak Finden výborně odstartoval a už si pracoval mírný náskok. Za ním bílá přilba, tedy Troy Batchelor. A třetí je Gino Manzarek. Maxim Bogdanov ztrácí relativně výrazně a myslím si, že už ani toho Gina nestihne a nepředjede ho. Ale překvapivě trochu pro mě ztrácí Troy Batchelor, který je podle mě 20-30 metrů za Findenem a taky se s tou dráhou zatím spíš pere, než by na ní závodil. Měli konstantní rozestupy. Taivo Finden potvrzuje roli favorita v této rozjížďce. Letos jezdí Finden fantasticky a dojel si pro 3 body. Druhý Troy Batchelor a třetí je Gino Manzarek. Taivo Finden letos
vynechává závody v britské nejvyšší soutěži, proto aby měl trochu volnější program. Jezdí tedy polskou extraligu a také švédskou nejvyšší soutěž, plus pochopitelně závody Grand Prix. No, zatím to není nějak na škodu na jeho formě, určitě to není znát a jede výborně, kromě první Grand Prix, kde byl lehce nejistý, ale tam to bylo způsobený nějaký, myslím si, že problémy s motorama. První závody v Polsku Maki úplně nevyšly, začátek sezóny, ale teď už se nastartoval k výborným výkonům a dneska to zatím jenom potvrdil. Tady tu vidíme start podobný jako Hancock, výborně odstartoval a udržel si tu vnitřní stranu toho oválu, a což tady určitě ze začátku závodu je to výhodnější, kde ta dráha je výborně připravená, je lehce načechraná úplně všude, takže ta první zatáčka tady projel výborně a úplně bez problému až do cíle. Tady jsme viděli trošku problémy, tady měl právě Troy Batchelor, který se to tam z výjezdu zvedlo a Troy je zklamání letos pro mě osobně, teda, protože zatím se mu nedaří, ale ne, že by se nedařilo třeba jenom v Grand Prix, ale myslím si, že v těch ligách taky nejde úplně to, co bychom od něj čekali, na co byl on sám zvyklý hlavně. Timo Finn a Greg Hancock výborně odstartovali z druhé dráhy. Když se dívám na loňské statistiky, jak se tady jelo při semifinále, tak nejlépe z toho vycházely ty dvě vnější dráhy, nejlépe trojka. Ale pochopitelně dnes může být ta dráha připravená úplně jinak. Tady už vidíme čtveřici jezdců, která se představí ve třetí rozjížďce. Krestas Podjux, Max Rummel, Chris Holder a Danny King za Velkou Británii. Ten je stabilním členem týmu. Lennart Sitra. Chris Holder na první pozici. Chris Holder je poměrně favorit této rozjížďky. Jediný stálý jezdec z Grand Prix v této jízdě. Tam je ještě souboj o třetí a čtvrtý místo mezi Bogdanovsem a teď tam udělal chybu, uvidíme, jestli to využije Američan, myslím si, že jo. No, Max Rummel teď zkouší podjet Podjuxe, ale Podjux uhájil třetí příčku. Max Rummel je nejméně zkušený z té americké čtveřice. Vůbec nejezdí závody v Evropě. Danny King se dotáhl na Chrise Holdera. Já myslím si, že vypadá, že je i rychlej. Jako hodně dotírá právě na Chrise a zřejmě už to nestihne, ale do dalších jízd, když udělá lehkou změnu, aby lepší odstartoval, protože ten start se mu moc nepovedl, tak Danny by mohl být taky klíčovým mužem právě anglického týmu. V Anglii se mu poměrně daří a má takový stejný výsledky, nemá žádný velký výkyvy, takže to bude určitě velký klíč k tomu, aby Angličani dneska to dotáhli třeba do vítězného konce. Alan Rossiter oproti té loňské sestavě udělal jednu jedinou změnu. V týmu zůstali Harris Wolfenden a Danny King a místo Simona Stedda nastoupil mladíček Robert Lambert. Právě velká vyrovnanost jezdců rozhodla o tom, že loni ze semifinále v Kingslynu Velká Británie postoupila přímo do finále, které se loni jelo v polské Bydgošti. Velká Británie získala 44 bodů. Spojené státy americké dotáhl Greg Hancock až na druhou pozici, když získal ne 16, ale 19 bodů. Tady ještě jednou Chris Holder rychlý na startu. Danny tam musel s tím lehce to víc zalomit, než bylo zdrávo, a v tom prvním kole ztratil nějaký metřík a postupem času těch kol si budoval rychlost a dotáhl se na Chrise až úplně vlastně na dostřel a možná ještě, kdyby se to o 2 kola navíc, tak na něj stihnul zaútočit pořádně. Už jsem o tom mluvil, Chris Holder podobně jako Troy Batchelor určitě není spokojen s tím, jak se prezentuje v seriálu Grand Prix. Figuruje na 13. pozici, má stejně jako Batchelor 13 bodů. Naposledy v Praze skončil na 10. místě, kdy získal 6 bodů. Tohle už je čtvrtá rozjížďka, kde se nám představí zbývající kvarteto, které se ještě neukázalo na dráze.
Ryan Fisher, Chris Harris, Evgeny Kostigos a Nick Morris. Nick Morris to je pro změnu nováček v australském týmu. Australům stále chybí distancovaný Darcy Ward. Austrálie může litovat, že letos se světový pohár jede nezvykle v takto brzkém termínu. V minulých letech jsme byli zvyklí, že se jezdilo v červenci či v srpnu jako v loňském roce. Protože právě v tento měsíc Darcy Wardovi prší trest za pozitivní test na alkohol a bude se moci vrátit k závodu. No, teď už se pojďme soustředit na čtvrtou jízdu. Právě tam mladíček za Austrálii Nick Morris, na kterého jsem hrozně zvědavý, jak se tady popere jak s domácím Chrisem Harrisem, tak třeba s Američanem a Lotyšem. Myslím si, že letvý start. Tak jízda pokračuje. Chris Harris na prvním místě. Za ním Ryan Fisher. A třetí je Nick Morris. Já myslím, že už teďka si poradil a dostal se na druhou příčku. No, Nick Morris už předjel amerického jezdce. Chris Harris, ten na rozdíl od Teo Finnena na amerických ostrovech jezdí také v letošní sezóně. Morris se taky dotahuje na Harrise právě, takže to je určitě zajímavý, ale to poslední zatáčka nás čeká, myslím si, že už se mu to nepovede. Chris Harris v úvodu sezóny zdá se vypadá o něco lépe než v té loňské, alespoň dle výsledků v Grand Prix, kdy loni těch bodů příliš nepozbíral. A letos zaujal hned při prvním závodě v Varšavě, kde skončil na druhém místě se 7 body. V Tampere pak získal 6 bodů. Pochopitelně Harris na domácí půdě chce podpořit svůj tým maximálním počtem bodů. Loni získal 11 bodů v tom semifinále, stejně jako Danny King. Teo Finnen byl nejlépe bodujícím jezdcem Británie, získal bodů 11. Vidíme opakovaný start. Se zdálo, že se tam lehce pohnuli dřív, ale jízda pokračovala. Chris Harris tam do toho šel po hlavě, jak jsme u něj zvyklí právě v těch týmových soutěží, prostě, že do toho umí dát 110% a prostě jak jede s anglickou vlajkou na hrudi, tak jede ještě líp, než jezdí v Grand Prix nebo kdekoliv jinde. Tady jsme viděli předjetí Nicka Morrise, kdy stihnul právě předjet amerického závodníka Fishera a dokonce se dotáhnul i na Harrise až v posledních metrech. A jak si říkal, Nick Morris je právě dobrým příkladem toho, že by mohl jet dneska i jak za Anglii, tak za Austrálii, protože má oba rodiče Angličany, ale narodil se v Austrálii, takže držitel v obou pasů a uvidíme, jestli za tu Austrálii bude bojovat víc, než by bojoval za Brity. Nick Morris včera oslavil 21. narozeniny. Přiznám Państwu, že když přijeżdżałem dzisiaj do postup do finále výborným narozeninovým dárkem. Nyní nás čeká krátká přestávka, pak se znovu vrátíme k druhému semifinále letošního World Cupu. What's your impression after the first race and after the whole event? Yeah, you know, we got a few points on the board, so that's good, and you know, it's good for me to be racing back in England. You know, the World Cup. Miss it? I don't know if I miss it, but it's good to be back here. You know, the World Cup's one of the biggest events on the calendar, and you know, it's going to be some tough racing. Po krátké přestávce s obrazem vracíme zpět do Kingslandu, kde nás čeká pátá rozjížďka druhého semifinále letošního World Cupu. Po té úvodní sérii jsou vedení Britové společně s Austrálií, mají shodně 9 bodů, o 4 body méně mají Spojené státy americké a
Lotyšsko má zatím pouze jeden jediný bod, který vyjel Kjastas Podžuks ve třetí rozjížďce, kdy porazil Američana Maxe Rumla. No, tady v této jízdě největší favorit by měl být samozřejmě Chris Holder, ale uvidíme, jak se s ním Robert Lambert popere a jestli přiveze důležitý 2 body pro Anglii, protože jak jsme o tom mluvili, ty favorité zatím mají stejně 9 bodů, takže každý ten bod, který by ztratil navíc třeba s Manzáresem nebo s Lebeděvsem, by mohl Angličany mrzet. Ano, tady vidíme, že lotyšský manažer Vladimír Rybníkov už sáhl k taktické výměně. Evgenij Kostikov zůstal tempu a nahradil ho Andrej Lebeděvs. Za Ameriku Gino Manzárez, Robert Lambert za Velkou Británii a Chris Holder za Austrálii. Vidíme, že start se nepovedl. Bude se tady opakovat. Teď je otázka, jestli se dotknul nebo nedotknul. Kšiltem, jo, asi jo. Robert Lambert neudržel nervy na uzdě. Myslím si, že nervozita tady u něj určitě hrála roli, protože věděl přesně, o čem jsme tady mluvili před chvílí, že to je důležitý pro něj a neudržel ty nervy na úzdě a před 17 letech těch zkušeností tolik není a ty nervy určitě pracujou. Robert Lambert je nejmladším účastníkem tohoto semifinále. Evgenij Kostikov z Lotyšska je pouze o rok starší. My jsme to viděli v sobotu třeba u Tomáše Suchánka, který také najel do pásky při startu a zdálo se, že při těch startech byl nervózní. Teď to tedy potkalo Roberta Lamberta. Je to určitě škoda, no, jak pro něj, tak samozřejmě pro Anglii, ale tady vidíme, že ta ruka byla tentokrát o chvilku rychlejší než ruka pana rozhodčího a pojedeme ve 3. Tato rozjížďka tedy pojede pouze ve 3 jezdcích. Chris Holder už se připravuje na start. Kapitán australského týmu. Pavle, překvapila tě nominace Nicka Morrise? Přece na Austrálii mohou kam sáhnout, mají poměrně dost kvalitních jezdců. Ale zase na druhou stranu mají poměrně dost kvalitních teďka mladých závodníků. Spoustu je tam kluků, kteří přišli do Anglie a do Evropy sem vůbec. Zatím tady jedou výborně, jich troufnu si říct, takový 3 mladý kluky tam mají teďka na výborný úrovni a určitě mě to nepřekvapuje, protože manažer Mark Lemon určitě dává příležitost, snaží se dávat příležitost těm mladým a teďka určitě to je dobrá volba, protože, jak jsem to říkal, Nick Morris se mi jeví výborně v anglické lize, jede se to v Anglii, takže prostě příležitost dostal. Jestli dostane příležitost i ve Vojenců, to samozřejmě uvidíme a záleží, jak se mu bude dneska dařit. Ano, v minulosti jel třeba Davey Watt nebo Cameron Woodward, také Dakota North. Teď už ale 5. rozjížďka. Chris Holder za vedení. A Lebedě zde na 2. místo před právě Gina Manzárese, takže určitě ta výměna za Kostikov se pomohla Lotyšům a první 2 body, který Lotyši udělají, nebo první, 2. místo, který tady zřejmě pro ně přijede Lebeděvs a vidíme, že Holder už má slušný náskok a dneska teda jede zatím čistě a hezky a myslím si, že to je zpátky ten Chris, na kterého jsme byli zvyklí. Chris Holder už má na svém kontě jeden titul mistra světa. Narodil se v roce 2012. Nájezd do posledního kola. Andrej Lebeděvs, stále velmi mladý jezdec. Je mu teprve 20 let. Jezdí švédskou nejvyšší soutěž za Rospigarnu. Teď Lotyši snížili ten náskok Spojených států, i když pouze o 1 bod. Viděli jsme vítězný čas
Chrise Holdera. Rekord dráhy drží Nicky Pedersen z roku 2002. 57,6 sekundy. Dráha v Kingslandu je dlouhá 342 metrů. Na anglické poměry to je tedy poměrně dlouhý okruh. A kapacita stadionu je 8,5 tisíce míst. No, podle těch záběrů se mi zdálo, že tam těch lidí je opravdu hodně. Nevím, jestli mají vyprodáno dneska, ale určitě anglický fanoušci přišli podpořit národní tým a tady vidíme opakovanou jízdu, kdy prostě Holder suverénně odstartoval, lehce si pověl do té ideální stopy a kontroloval tu jízdu vlastně od začátku až do konce. No a tady jsme mluvili o těch anglických fanoušcích, ty jsou výborní a dokážou vytvořit výbornou kulisu právě pro domácí závodníky a jak si říkal, v Kingslanu se jezdí několikátou sezónu, takže ty britský závodníci tu dráhu mají rádi, protože je lehce atypická oproti těm ostatním a troufnu si říct, že kdyby to bylo třeba v půlu, tak tam takový šance na vítězství mít nebudou jako právě třeba v Kingslanu. Austrálie loni to semifinále tady v Kingslanu příliš nevyšlo. Jak už jsem říkal, skončila až na 3. místě za Velkou Británii a Spojenými státy. Nepříjemný záhod zažil hlavně Darcy Ward, na kterého se lepily technické problémy a v jedné jízdě reagoval pravděpodobně na blesk z fotoaparátu a zastavil v domnění, že je jízda přerušena. Darcy Ward loni získal pouze 6 bodů. Loni se zde Austrálně museli obejít bez Chrise Holdera, který ještě doléčoval zranění, takže tahouny týmu byli Troy Batchelor a Jason Doyle. Nastoupil ještě Cameron Woodward, kterého ale pro ty závěrečné boje ve světovém poháru nahradil právě Chris Holder, který už se uzdravil po zranění, kdy absolvoval zhruba 6 týdnů. Teď určitě je důležitá jízda pro Angličany, protože je potřeba, aby Woffinden porazil Hancocka a dostal Angličany zpátky na dostřel právě Australanů, protože za ty jede Nick Morris. Tak... Tak Woffinden, Nick Morris, Kyasta Spojux a Greg Hancock, tak to se jestli poskládali od těch kráhy. No, zase Hancock výborný start. Skvělý start Grega Hancocka, je na vedoucí pozici a vypracoval si náskok. Tam udělal chybu, právě tady Woffinden se mu to tam zavedlo a ztratil pár metrů, ale už je zpátky na dostřel Hancockovi a už bude bojovat o první místo. Znovu chybička tady Woffindena. A Nick Morris, který dokonce přišel o druhou příčku. Greg Hancock při těch soutěžích družstev je snad ještě lepší než při závodech Grand Prix. Jako by ta odpovědnost ještě více vybičovala k výkonu. Tak určitě ta odpovědnost je na něm znát a je to výborný tahoun mužstva. Škoda, že k sobě nemá aspoň 2 závodníky, ale tady ještě vidíme, že tady Woffinden ještě bude bojovat o tu druhou příčku. Nájezd do posledního kola. Nick Morris hájí druhou pozici. Teď dokonce útočí na Grega Hancocka. Tak to bylo hodně těsné. Hodně těsný závěr. Greg Hancock, který si celou dobu poměrně jistě kontroloval vedení. Tam byla drobná chybička v té poslední zatáčce, ale tento záběr ukazuje, že Greg Hancock zůstal ve vedení. Zřejmě to tak bylo, myslím si, že to je tak o půlku předního kola, možná ani ne. Ten dojezd byl opravdu... byl tam. Tady už je to vidět, je to, možná to půlka předního kola ani nebude, ale byl tam. Určitě hezká jízda, škoda určitě pro Angličany, protože tady Woffinden tam vyrobil minimálně 3 hrubky a to je stálo druhý místo, možná i první. Greg Hancock, který splnil svůj standard a znovu vyhrál tuhle rozjížďku. Spojené státy tedy na Austrálii ztrácejí 5 bodů. Znamená to, že ještě nemohou využít žolíka, kterého mohou využít v případě, že ztrácejí 6 bodů. Tady vidíme po tom startu, tady se to lehce Woffindenovi zvedlo, ale zase Hancock
vynikající start, tady to vidíme teď, zalomil, zvedlo se mu to, musel uklapnout, v tu ránu ztratil dost velkou část a znova v tom samém podobném místě udělal tu samou chybu a Nick Morris toho využil a stihnul ho předjet. No. Zatím Angličani působili nervózním dojmem, jo? Jsou asi pod tlakem těch médií a toho domácího publika a ani takovýhle chyby tady Ufinden normálně nedělá, takže... Greg Hancock při závodech Grand Prix letos nebyl až tak suverénní při startech, podobně jako třeba v loňské sezóně, ale dnes oba dva ty starty byly naprosto dominantní v jeho podání. Teď už 7. rozjížďka Maxim Bogdanov, Jason Doyle, Ryan Fisher a Danny King. Tady to bude mít Danny King těžký, protože Jason Doyle, jak si tady říkali, nejlepší letos Australanou v Grand Prix. Já myslím si, že je opravdu ve výborné formě, jak v loňském roce, tak v letošním a teď může zase Austrálii trochu posunout blíž tomu finále, protože určitě té poslední šanci se budou chtít vyhnout jak Angličani, tak Australani. Jestli nikdo tu poslední šanci chtít nebude, radši bude chtít tady vyhrát. A znovu jsme viděli najetí do pásky. Tentokrát to byl americký závodník, troufnu si říct. Ano, byla to modrá přilba. Ryan Fisher bude vyloučen z této rozjížďky. Bylo to zcela evidentní. Ryan Fisher loni nemohl jet kvůli zranění. Místo něj byl v týmu Ricky Wells, který jezdí britskou nejvyšší soutěž také v letošní sezóně. Ale americký manažer Billy Hamill sestavu vybral bez něj. Takže nervozita nám stoupá na všech úrovních, i na těch nižších, i na těch velkých. Jak jsme viděli Ty Ufinden, předtím samozřejmě Lambernel do pásky. Je to důležitý závod, no. Ty závodníci jsou na to přemotivovaný a jsou určitě nabuzený na 110% a chtějí za každou cenu nějaký ten bod urvat. Ryan Fisher v minulosti při absenci Grega Hancocka dělal kapitána amerického týmu. Letos Ryan Fisher jezdí v Anglii za Plymouth a jezdí také za Ravič, druhou polskou ligu. V roce 2013, tedy před 2 lety. Právě on byl hlavním tahounem Spojených států při cestě z kvalifikace do semifinále. V té kvalifikaci v maďarském Miskolci tehdy Ryan Fisher vyjel 14 bodů. V závodě Race of Praze pak Fisher získal bodů 8. Určitě Američani jeli výborný závod, kromě Hancocka se tam samozřejmě dařilo celý trojici a myslím si, že ten závod jenom zdramatizovali a určitě tam bylo celou dobu se na co koukat samozřejmě, včetně Lotyšů, tam se závodilo do poslední rozjížďky. 7. rozjížďka tedy znovu pouze ve 3, už po druhé v dnešním programu. V 5. jízdě byl vyloučen Robert Lambert, Bogdanov, Doyle a Danny King. Vynikající reakci měl Jason Doyle, za ním Danny King a 3. je Maxim Bogdanov. Ten hodně zaspal na startu, mi přišel, že tam zůstal vyset a Jason tady zatím jede výborně a to, co určitě Australani potřebují, jede před Angličanem. Jason Doyle je tradiční člen toho australského družstva. Oni si vyjel účast v Grand Prix v kvalifikaci. A teď drží za zády Dannyho Kinga. Na jezdu posledního kola má mírný náskok. Oba dva jezdci volí dost podobnou stopu.
už to vypadá, že vyhledávají ten materiál, který už se posunul od toho vnitřního okraje směrem na prostředek a snaží se, aby byli co nejrychlejší, tak samozřejmě ten závodník, co jede vepředu, tak si určitě vybírá tu stopu, která mu víc vyhovuje a v současné době to je zřejmě ten střed té dráhy. Jason Doyle letos v Grand Prix byl nejlépe 5. ve finském Tampere. V Praze se těsně nevešel do semifinále, skončil 9. se 7 body. Teď přivezl 3 body pro Austrálii, která se tak vzdálila Velké Británii na rozdíl 5 bodů. Tak určitě to není pro Angličany ztracený, ale zatím ten závod se pro ně moc dobře nevyvíjí, ale je před námi ještě 12 rozjížděk, takže tak, jak se to vyvíjelo teďka dobře pro Australany, se to pak může vyvíjet dobře pro někoho jiného. Určitě Američani budou moc nasadit Jokera, takže v nejbližší době můžeme čekat, že Hancock v nějaký papírově slabší rozjízdce nastoupí s Jokerem a zřejmě přiveze 6 bodů, protože zatím výborně startuje. A jsme viděli, Jason Doyle si pohlídal Daniel Kinga, vyvezl hned v té první zatáčce, dal mu najevo, že mu tam žádný místo nenechá, postrčil ho na tu míň výhodnou pozici u mantinelu, kde musel se s tím trochu poprat a nebylo to úplně ideální. Jason Doyle tady jel výborně už v loňském roce, kdy pro Austrálii vyjel 15 bodů, tedy nejvíce ze všech jezdců. Tady jsme viděli, čeká nás jízda číslo 8 a má tam nějaký problémy Lebeděv, který nemohl nastartovat motorku, ale teď už se mu to zřejmě podařilo a ty 2 minuty úplně v pohodě stihne. No, viděli jsme, časový limit už běží. Andrej Lebeděv se představil v této sérii už v 5. rozjížďce, kdy jel jako náhrada za Evgenie Kostigovse. Všichni 4 jezdci lotyšského týmu jezdí za lotyšský klub Lokomotiv Daugavpils. A tohle je tradiční lotyšská sestava. Nicméně Lotyši výrazně ztrácí už ve druhé sérii. Butcher, Lebeděv, Harris a Rummel. Harris jde do vedení. Rychlý Chris Harris na startu. Je těsně podél liney. Za ním Troy Butcher, ale Lebeděv se mu nebezpečně přiblížil. Zkoušel to pod něj, ale neměl dostatek rychlosti. Opak už ztrácí Max Rummel. Chris Harris dneska výborně startuje, ale pak mi přijde, že lehce ztrácí v průběhu té rozjížďky a tady zase vidíme, že Butcher se na něj dotahuje a bude muset ještě bude mít hodně práce s tím, aby udržel ty 3 body pro Angličany. Tady australský jezdec je rychlejší, to je vidět z těchto záběrů. Ale Harris, přestože je pomalejší, tak zatím nechybuje a drží Troje Butchera za sebou. Poslední kolo a tohle už Harris udrží. Druhý tedy Troy Butcher. A třetí Andrej Lebeděv. To je přesně to, co Angličani potřebovali na konci této série, aby Angličan přivezl 3 body a podařilo se mu to na 100% a teď zase se ten závod bude vyvíjet jinak, protože bude přestávka. Určitě Angličani teď si sednou nebo si tam lehce popovídají a budou do toho třeba tak jako právě Chris Harris. Austrálie má po druhé sérii závod výborně rozjetý. Má na svém kontě 19 bodů, ale 4bodový náskok. To není nic, co by Velká Británie nemohla stáhnout. Spojené státy mají bodů 9 a Lotyšsko zatím 5, což nám vyhovuje, protože, jak už jsme říkali v úvodu, právě mezi Lotyšskem, respektive mezi posledním týmem z tohoto semifinále a českým týmem se rozhodne, kdo pojede příští rok kvalifikaci. Vidíme opakovaný záběry tyhle poslední 8 jízdy a Harris výborně odstartoval
musím říct, že i ten start předtím, i tenhle ten mu vyšel a tady vidíme detailní záběr. Už v Praze jezdil na motoru od Marcela Gerharda a tady podle mě to používá taky a zatím mu to výborně startuje, lehce ztrácí, jak jsme říkali, po rovině musí víc bojovat, ale v tom posledním kole už zase si vypracoval mírný náskok, pohlídal si to a zatím má 2 vítězství a ze 2 startů, takže určitě spokojenost jak manažera britského, tak Chrisse Harrise. Tady vidíme manažer anglické reprezentace Alan Rossiter. Chris Harris letos stejně jako v minulém roce jezdí v Anglii za Coventry a v Polsku za Rybník. A tady právě Marcel Gerhard, který vyprodukoval ten nový motor a dostal se na scénu plochodrážní, zase nějaká novinka, tak uvidíme, jak mu to bude fungovat. Tohle je Ryan Fisher, smolař z této série, protože byl diskvalifikován, nemohl tak bodově přispět americkému týmu. There was a problem in the heat 7 for you. Too nervous? I thought the youngsters are going to be nervous tonight. Vzhledem k tomu, že nás čeká přestávka, tak ohlasy z tohoto rozhovoru se dozvíte až při sledování další série. Nyní tedy pojďme na přestávku. Taž mají to vyklučeně. Drugie pytanie. Nie idzie Amerykanom tak dobrze jak rok temu. Pytanie, czy można to jeszcze w jakiś sposób odwrócić. It doesn't go that good as last year, for example, for the American team. Do you have an idea what to change to make it better? For myself, just go win races. You know, I think. Znovu se vracíme do Kingstonu, vidíme, že už jezdci jsou připraveni k 9. rozjížďce. Pojďme si je představit. Za Spojené státy Max Rummel, když zdá se, že tam dojde ke změně. Ano, Greg Hancock poveze žolíka za Spojené státy, Robert Lambert, Nick Morris a Maxim Bogdanov za Lotyšsko. Tak určitě dobrá volba, protože zatím Max Rummel byl ten nejslabší článek, řekněme, americké reprezentace a tahle jízda papírově by měla být opravdu jednoduchá a Greg, jestli odstartuje aspoň v jeho standardu, tak prostě by neměl mít problémy větší v této rozjízdce. Ale určitě bude zajímavý souboj mezi mladíčkem Lambertem a Morrisem. Anglie a Austrálie. Tam můžeme čekat o 2. o 3. místo. Zajímavý souboj. Greg Hancock startuje z jedničky, ale bude to dnes zatím jedno. A i teď má nejlepší reakce a vynikající start. Obrovský náskok Grega Hancocka. Měl velkou rychlost na té rovince. Ale za ním Robert Lambert už dotírá na zkušeného Američana a dokonce se dostává před něj. Tak Hancock teď bude muset tvrdě bojovat. Robert Lambert je na vedoucí pozici ve 3. kole. A teď dělá Hancock má problémy. Je dokonce až 3. Dostává se před něj i Nick Morris. Nájezd do posledního kola. Stihne ještě Hancock vylepšit své postavení v jízdě, kdy veze žolíka. Zatím to příliš nevypadá. Ale Nick Morris ještě bude na Lamberta. No a Nick Morris se dostal před Roberta Lamberta. To bylo neskutečné, jak se před něj dokázal vmáčknout. Souboj 2 dravých mladíků, ještě jednou si ho pojďme vychutnat. To nechápu, jak to ustál Robert Lambert, ale myslím si, že i výborně se zachoval Nick Morris, vlastně tam to tady to dláblo Lambertovi a snažil se. Zřejmě asi Nick Morris bude první, ale určitě no. Nick Morris tedy poráží Roberta Lamberta úžasným manévrem
v závěrečném výjezdu. Greg Hancock, přestože výborně odstartoval, tak končí až třetí. Znamená to, že získává 2 body vzhledem k tomu, že vezl žolíka. To je určitě ztráta, s kterou Američani nepočítali. V těch minulých závodech Greg Hancock vždy dokázal žolíka maximálně využít a přivezl 6 bodů. Stalo se, jakoby Hancockovi tolik knela motorka. Taky mi to tak připadalo, že ztrácel výkon a bylo to kolo od kola pomalejší a pomalejší a proto i ty mladíci se takhle přes něj krásně dostali a svedli tam úžasný souboj až vlastně na cílovou pásku. Přestože to první kolo byl Hancock suverénní, nesmírně rychlý při výjezdu z první zatáčky, kdy si pracoval velký náskok, ale pak, jak už si říkal, začal ztrácet. Vlastně Nick Morris po startu byl 4. jednu chvíli a nakonec tu jízdu vyhrál, takže určitě klobouk dolů před touhletou jízdou v jeho podání. 10. rozjížďka zakončí první polovinu dnešního závodu. Andrej Lebeděvs, Ryan Fisher, Chris Holder a Taiwo Finden. Velká Británie aktuálně ztrácí 5 bodů na Austrálii. Tohle je australský manažer Mark Lemon. A ještě určitě ví, že ten závod není rozhodnutý, že prostě, jak si říkal, teď bude teprve polovina a je to ještě furt otevřený, je to jenom o 5 bodů a může se to zlomit, musí Australani ještě hodně bojovat. Ryan Fisher dobře odstartoval. Finden hodně špatně odstartoval. Druhý Chris Holder a třetí Andrej Lebeděvs. Taiwo Finden už se před něj natlačil a je třetí. Ale vedení stále možná trochu překvapivě. Ryan Fisher má za sebou 2 mistry světa. Ale ty bojují mezi sebou teďka úžasný souboj a vypadá to, že Finden vyjde z toho šťastnější. Ano, Finden se ze 4. místa dostal už na 2. a teď dokonce na 1. Zcela suverénně teď předjel Ryana Fishera. A teď Finden už najíždí do posledního kola jako vedoucí muž této rozjížďky. A teď ještě Holder, jestli zaútočí na Ryana Fishera nebo ne. Fisher uhájil druhou pozici, ale hlavní hvězdou této rozjížďky byl Taiwo Finden, který velice špatně odstartoval, byl až 4., ale pak dokázal předjet všechny soupeře. Pěkně postupně Andrej Lebeděvs, Chris Holder a nakonec také Ryan Fisher skončili za zády Taiwo Findena. Tady určitě teď vidíme, proč je současným lídrem seriálu mistrovství světa. Tady nám to, jak říkáš, ze 4. na 1. úžasná rozjížďka v jeho podání a bylo to proklouznout těma různýma, jak říkáme, takovým tím trafikem, který tam před ním byl, tak vlastně nespanikaneřil a pohlídal si to s rozvahou, všechny ty předjetí byly s rozvahou, neudělal žádný zbytečný manévr, který by ohrozil nějaký pád nebo nějaký kontakt s jiným závodníkem. To určitě uvidíme. Start měl hodně špatný a výborný start od Američana, který tu jízdu dlouho vedl a nakonec se musel spokojit jenom s 2. místem. Tady uvidíme první předjetí, Finden lehce po venku předjíždí Lebeděvse a se protáhnul vlastně mezi skoro 2 závodníkama. Bylo tam, i Holder mu tam překážel úplně v té ideální části a tady se pustil pod Holdera a z výjezdu to tam lehce dlávlo, musím si říct, že mu to i dobře zrychlilo a tady zrovna tak úplně, tady vidět to zrychlení. Prostě ten extra materiál tam, nebo tu měkkou část tam našel úplně v ten pravý okamžik a tomu zajistilo 3 body a Anglii taky. To předjetí Ryana Fishera bylo jako kdyby jel mistr a žák.
Během krátké doby si Taiwo Funen vypracoval obrovský náskok. Vypadalo to zcela jednoduše, ale tak to jezdí mistr světa a v současnosti vedoucí muž seriálu Grand Prix, kde má 6bodový náskok na druhého Nickyho Pedersena. Bylo to jednoduchý, ale nicméně Chris Holder Ryana Fishera předjet nedokázal, takže zas tak pomalu Ryan Fisher nejel a myslím si, že naopak, jak jsi říkal, že určitě to bylo velký kousek od Taje. 11. rozjížďka Greg Hancock, Troy Batchelor, Danny King a Evgenij Kostigov. Greg Hancock, který dostává možnost reparátu v této sérii. Těžko říci, zda udělal něco s nastavením motorky. Hancock znovu z jedničky, podobně jako v té 9. rozjížďce. Znovu vynikající start. Druhý Danny King a třetí Troy Batchelor. Myslím si, že teď si bude Greg víc hlídat tu vnitřní stranu té dráhy, ale taky vidíme, že není úplně rychlej a Danny King na něj teď měl velký štěstí, že se mu stihnul vyhnout. Myslím si, že Danny King by se teď měl soustředit i na to, aby ho nepředjel právě zezadu Troy Batchelor, který ještě najel teďka možná až moc s venkem a zase ztratil nějaký metřík. Podobně jako v tom předchozím kole, Troy Batchelor jde hodně ze široka, na rozdíl od Hancocka a Kinga, kteří volí více vnitřní stopy. Tak nyní se zdá, že Greg Hancock uhájí vítězství na rozdíl od té žolíkové jízdy a přivází tedy 3 body. Greg Hancock, jeho 4. start a 3. vítězství. No, teď Ameriku hodně zase přiblížil té cestě do Vojenců na čtvrteční závod a nevím, jestli udělal nějaký změny nebo ne, ale zdálo se mi, že jel na té samé motorce, takže možná jenom to lehce udělali z nějakou změnu nastavení a i když první kolo tam na něj lehce Danny King dotíral, tak potom už si vytvořil mírný náskok, který se mu podařilo uhájet až do konce. A teď vidíme, že zase Velká Británie už zase na 2 body, už je to zase určitě pro Anglii veselější a ten závod bude možná jak na houpačce až do konce. No, jenom dobře pro diváky. Spojené státy byly v posledních 2 letech 2krát v závodě race-off. Tady znovu start, Greg Hancock jel důsledně u liney. Tady tam jel hodně po venku, hodně si to najel, ale nebyl dostatečně rychlý, aby z toho výjezdu stihnul Hancocka předjet po venku a byl jeden takový moment, kdy Danny King byl opravdu blízko i Gregovu zadnímu kolu, takže to byla klika, že ho netrefil a že neupadli. V té novodobé historii byly Spojené státy pouze jedinkrát ve finále seriálu World Cup. A to hned při první sezóně v roce 2001. V té době je jejich maximum race-off. Ale nynější období můžeme považovat za to úspěšnější, protože před tím rokem 2013 byli naposledy v race-offu v roce 2006. A nyní tedy atakují race-off po 3. v řadě. Už mají na Lotyšsko poměrně výrazný náskok 11 bodů. 12. rozjížďka, Kyasta Sopojux, Gino Manzarez, Jason Doyle a Chris Harris. Chris Harris je zatím výborný v dnešním závodě. Pokaždé dokázal vyhrát svoji rozjížďku. Dobře startuje a to si myslím, že dneska určitě je hodně důležitý a teď ale bude mít konfrontaci s Jasonem Doylem a bude to mít trochu říct hodně těžký. Jason Doyle na prvním místě a za ním Chris Harris. Třetí je Kyasta Sopojux, který měl velké problémy a přišel o 3. pozici, čím se před něj dostal Gino Manzarez.
že Chris určitě bojuje a ještě se snaží Jasona Doylea nějakým způsobem atakovat a najíždí to lehce jinou stopu než Jason a zatím to sice nestačí, ale určitě je pod tlakem Jason Doyle. Jason Doyle tady loni vezl australského žolíka. Teď Chris Harris ostře útočil na Jasona Doylea, ale nedostal se před něj a navíc teď udělal velkou chybu. Mohl být rád, že ustál celou situaci, ale vzhledem k tomu, že měl velký náskok na další jezdce, tak se udržel na druhé příčce. Jason Doyle tak mohl v klidu dojet závěrečné kolo a přiváží 3 body. Ale to určitě byl infarktovější moment i pro Harrise, protože to bylo jen tak, že to ustál a že pak netrefil ani ty mantinely, protože to už bylo opravdu na hraně a myslím si, že měl co dělat, musel tam i hodně uklapnout, motorka ztratila rychlost, ale jak si říkal, měl naštěstí hodně slušný náskok před Jeanem Manzaresem a 2 body uhájil a důležitý 2 body pro Anglii. Austrálie navyšuje vedení na 3 body. Tak to vypadá tedy pořadí po 3 sériích. Austrálie 27, Velká Británie 24, Spojené státy 17 a Lotyšsko pouhých 5 bodů. To vidíme opakovaně. Neodstartoval úplně špatně, ale Jason Doyle tam byl dřív v té zatáčce a tam se to zvedlo Lotyšovi, který jen takže netrefil právě Chrise Harrise. To byla první taková infarktovější moment, tam proletěl za jeho zadním kolem. Jen tak. Jestli to nám to režie nabídne, to bylo opravdu jen tak. No, to přeskočil mu zadní kolo a tady byl výborná jízda v podání Harrisa, tady mu to taky jen tak to minul a ještě, že stačil vlastně tu motorku Kočírova v tom směru jízdy a netrefil ty nafukovací. Myslím si, že si dokonce i škrtnul, protože se tam zaprášilo lehce od Jasona Doylea zadního kola, takže... Bylo to hodně těsné, Jason Doyle prokazuje, že se mu Kingstonu daří, ukázal to v loňské sezóně. Také on jezdí anglickou nejvyšší soutěž, kromě toho jezdí i polskou extraligu za Toruň a ve Švédsku za Dakarnu. Anglie Jason Doyle jezdí za Leicester. But I've seen you with Nick Morris just a while ago, just talking about je hodně vytížený v letošní sezóně. Nám právě režie představuje mladíčka v anglickém týmu, je to Robert Lambert a mluví tady o té poslední rozjízdce, kde to s Nickem Morrisem bylo opravdu tvrdý souboj, ale v duchu fair play, takže se bude určitě soustředit na ty další jízdy, co ještě čeká a Angličani lehce se v této sérii dotáhli, jak si říkal, na Austrálii, ale ještě potřeba to dotáhnout víc a hlavně posunout se na to první příčku. Yeah, definitely next year I'm looking for a contract, maybe. So soon? I feel good. Tady v rozhovoru právě říká, že by se možná i příští rok chtěl už podívat Robert do Polský, je buď nejvyšší nebo té druhé nejvyšší soutěže, protože si myslím, že určitě potenciál na to má. Čeká na kontrakt v Polsce, takže panowie menadžerowie, jestli se mu to podaří udržet ta výkonnost jeho a třeba příštím roce ho uvidíme i víc na evropských oválech. No i vlastně chciałby już ano, faktem je, že Britové zas až tolik nejezdí mimo britskou nejvyšší soutěž. Výjimkou je pochopitelně Taiwo Fiden, který jezdí extraligu, tedy polskou extraligu za Wroclaw. A Chris Harris jezdí druhou nejvyšší polskou soutěž za Rybník. Ale třeba Danny King, ten jezdí pouze v Británii za Coventry. Takže slyšeli jsme, že za rok možná uvidíme v polské extralize Roberta Lamberta. Mark Lemon, 8 races to go, 3 points in it. It's going to be a tough night at the end. Yeah.
Máme za sebou 12 rozjížděk druhého semifinále letošního World Cupu, o kterém zůstávají na první pozici Australani, kteří mají na svém kontě 27 bodů. Za nimi o 3 body druhá Velká Británie a třetí Spojené státy americké, které drží postup do race-off zatím ve svých rukách. Lotyšsko je zatím pouze takovým sparring partnerem zbývajících týmů. Lotyšům se vůbec nedaří. Pavle, ty si říkal, že tento ovál jim zřejmě moc nevyhovuje. Já si myslím, že jim to úplně nesedí, nejsou zvyklí na takovýhle typ materiálu. Vlastně tady to zadní kolo je potřeba, aby se bylo ostřejší a více točilo, než na těch evropských drahách nebo na té dráze, co je právě v tom Daugavpilsu. Tam je prostě tvrdá dráha, takže tam se to naučili a v Polsku jsou podobné typy, právě jako je Daugavpils, ale tato dráha je lehce specifická. Myslím si, že ty kluci, když jsou tady jednou za rok, tak je to pro ně složitější. Samozřejmě tyhle ty špičkoví závodníci, spoustu jich jezdilo v anglickou ligu, nebo ještě furt jezdí a ta dráha jim nedělá zas takový problémy. I když samozřejmě jsme viděli chyby, tam dělají všichni, jak Angličani, tak Australani, tak i Hancock tam vyrobil nějaký chybky, který, když tady vidíme, že je s úsměvem, a je to prostě dráha, která jim nemusí úplně vyhovovat. Lotyši výborně zajali World Cup v roce 2013, který vrcholil na pražském markétě, kde se dostali do závodu race-off. Nakonec skončili na 3. místě, ale dokázali porazit třeba Velkou Británii. Ale loni absolvovali to druhé semifinále, které se jelo ve Švédsku a tam skončili až 4. za 3. Českou republikou. A ten jejich výkon byl podobný jako dnes, získali pouhých 11 bodů. Nejlepší byl z té lotyšské čtveřice Maxim Bogdanov, který přivezl 5 bodů. Vůbec třeba nebodoval Evgenij Kostigovs. Ta sestava, jak už jsem říkal, je úplně stejná. Pochopitelně ta lotyšská základna je velmi úzká, protože v Daugavpils je jediný plochodrážní ovál v Lotyšsku poté, co byl zrušen stadion v Rize. Ale přesto se jim výborně daří. Ve druhé nejvyšší polské soutěži po 6 kolech je Lokomotiv Daugavpils na 1. místě. 5krát vyhrál a pouze 1 prohrál. Takže z tohoto pohledu možná trochu zklamání z výkonu lotyšského týmu v dnešním závodě. A pro mě určitě, já jsem myslel, že s těma Američanama svedou lepší souboje a že těch bodů, i když samozřejmě ne, že bych si to přál, ale těch bodů vlastně jsem předpokládal, že po 12 jízdách budou mít víc. Ještě nějaký jízdy máme před sebou, určitě pojedou ještě nějakého žolíka, tak byli jsme rádi, kdyby už to dojeli takhle, ať jsme klidnější jako Česká republika na příští sezónu, ale samozřejmě teď je před náma důležitý souboj, což bude Austrálie a Anglie. O tom mluvili manažeři tady v přestávce, že prostě to věděli, že to bude mezi nima dvouma, že prostě ještě nic není ztracený jak pro Angličany, tak nic není rozhodnutý právě pro Australany. Chris Harris bude sledovat, jak si povede Taiwo Finden. Za Austrálii pojede Jason Doyle. Za Spojené státy Max Rummel a za Lotyšsko Evgenij Kostigovs. Vypadá to, že Findan měl výborný start. Jason Doyle na 2. místě. 3. je Max Rummel. A až 4. je Evgenij Kostigovs. Tady zase lehká chybička od Taiwo Findena, ale nestratil potřební metry. Zatím kontroluje tuhletu jízdu a teď se na něj lehce teda Jason dotáhnul, ale troufnu si říct, že Taj už se bude snažit vyhybat těm chybám a uhájí tu první příčku v této rozjížďce. Taiwo Finden jel po lajně tu poslední zatáčku. Výborně si hlídá první pozici. Jason Doyle se mu vůbec není schopen přiblížit.
A Teo Finnen teď znovu zmírnil australský náskok na čele dnešního závodu. Takže už výborný podání britského závodníka. Tato jízdu si pohlídal od startu, lehce se snažil vyvízt Jasona Doyle, když to bylo zbytečný, protože ten ztrácel hned od startu a důležitý 3 body pro Anglii a souboj se nám opět zúžil na pouze na 2 body rozdílu. Ano, zmiňovali jsme, jak bylo důležité to předvětí, které ukázal Nick Morris v souboji s Robertem Lambertem. Ten rozdíl mohl být po 3. sérii pouze 1 bod, ale byl to krásný moment. Aktuálně Velká Británie ztrácí 2 body. Je jasné, že Lotyšsko už skončí na 4. pozici. Ta ztráta na Spojené státy je obrovská. No, těch jízd sice nás čeká ještě 7, ale jak říkáš, dohnat tu ztrátu na Američany to bude těžký, protože zatím asi nejsou schopní Lotyši porážet anglický a australský závodníky, takže ten souboj asi o 4. místo už je jasný a teď je otázka jenom, kolik celkově Lotyši nazbírají bodů. Zatím nejlepším jezdcem v lotyšském týmu je Andrej Lebeděv, který získal 3 body, ale má také na svém kontě o 1 jízdu více, protože jednou nahrazoval Evgenie Kostigovse. Teo Finnen může být spokojen, a tady vidíme Žolíka. Znamená to, že Lotyšsko zkusí zdvojnásobit svůj bodový zisk ve 14. rozjížďce. A Žolíka poveze Kyastas Podjux. Společně s ním pojedou Troy Batchelor, Ryan Fisher a Robert Lambert. No, nejsem si úplně jistý, jestli to je nejšťastnější volba, protože třeba Ryan Fisher určitě tu minulou jízdu jel výborně a netroufnu si říct, že Podjux zrovna je ten typ závodníka, který by dokázal porazit, ale vidíme, třeba si o to řekl a třeba si věří natolik, že přiveze 2 body nebo víc. Podjux zůstal vzadu, na prvním místě Troy Batchelor. Teď je souboj mezi Lambertem a Fisherem. Robert Lambert lehce chyboval po startu, ale uhájil druhou příčku. 3. je Ryan Fisher a 4. Kyastas Podjux. Troy Batchelor je zatím suverénní. Už má poměrně značný náskok v nájezdu do 3. kola. Myslím si, že jede čistě, tentokrát i výborně odstartoval, udělal nějaký změny, jak tam říkal manažer australský. A určitě to je jenom dobře pro něj a teď myslím si, že suverénně dokráčí pro 3 body v této rozdílce. Austrálie se znovu vzdálí Velké Británii. Znovu o 1 bod navýší Austrálie svůj náskok. Ryan Fisher přijel 3. za Robertem Lambertem, no a Kyastas Podjux nemá co násobit, protože byl až 4., takže ten Žolík vyšel na prázdno v lotyšském podání. To jenom podtrhuje ten zmar lotyšského týmu. Je to opravdu zvláštní, třeba Podjux a Andrej Lebeděv se v minulosti dobře prezentovali při závodech Grand Prix, které se v minulých 2 letech jeli v Lotyšsku pokaždé v Daugavpils, i když loni se mělo jet v Rize. Podjux v tom závodě nahrazoval distancovaného Darcyho Warda. Dnes to Lotyšům prostě nejde. Vidíme opakovanou jízdu, Lambertovi se to tam od startu zvedlo trochu moc a úplně to nestihl zavčasu
dohnat do toho nájezdu, do té první zatáčky. Ještě navíc tady udělal lehce nějakou chybičku a teď už prostě Troy si tam vypracoval náskok a musím si říct, že Angličani můžou být rádi z téhle jízdy, že mají 2 body a zase nám to trochu posouvá lepší pro Austrálii. Podobně dramatický souboj jako v sobotu v Gnězně, kde bojovali Poláci se Švédy. I když, jak už jsme říkali, Poláci byli výrazně oslabeni, jeli pouze ve 3. Ta nehoda Jarka Hampla trochu přiměla. V tisku se objevilo, že společnost BSA přemýšlí o tom, že by povolila náhradníky v dalších letech. Ostatně to už tu v minulosti bylo, ale v současné době pravidla neumožňují nasadit při zranění jiného jezdce. Tak určitě já bych se přikláněl taky k tomu náhradníkovi, protože když se potom stane něco takového, jako jsme viděli o tomhle víkendu, tak ty závody jsou svým způsobem znehodnocený. Chybí nám tam závodník, Poláci ne, že by dostatečně prohrávali, takže nemohli ani nasazovat ani taktickou rezervu, ani jokera, takže určitě to je škoda. Doufáme, že se to příští roku změní. Teď už 15. rozjížďka, Morris, King, Lebeděv a Manzárez. Danny King na prvním místě. Druhý je Nick Morris a třetí Gino Manzárez. Teď jsem zvědavý, jestli Nick Morris předvede něco, co převedl v té jízdě předtím s Lambertem. Ale Danny King dneska jede výborně, i když tady zvolil zase velký oblouk a Nick Morris už mu visí na zádech. Nick Morris je hodně rychlý, ale King zatím odráží jeho ataky. Ale bude to ještě hodně těžký, že Nick opravdu bojuje dneska. Teď je drobná chybička australského jezdce, ale nemá to vliv na jeho pozici. Tak přece Danny King se lehce vzdálil Nicku Morrisovi. Danny King v krásném souboji uhájil první příčku, přestože se zdálo, že Nick Morris měl lehce rychlejší motorku. Bylo to zřejmé na těch rovinkách. Ale přece jen možná ty 2 lehké chybičky, kdy to Nicka Morrise trochu potáhlo, tak Danny King si udržel ten mírný náskok až do cíle. No, bylo to zrovna v tom rozhodujícím momentu, když už vypadalo, že před Dannyho půjde a udělal lehkou chybu a toho stálo 3 body. Třetí dojel Gino Manzárez a až 4. Andrej Lebeděv. Andrej Lebeděv před 2 lety, už jsem o tom mluvil v té Grand Prix Lotyšská, se dostal až do semifinále mezi nejlepšími jezdci současnosti. Teď Lebeděv hodně zaspal na startu. Danny King měl skvělý start, využil té výhodné druhé dráhy. Ale zase klobouk dolů před Nickem Morrisem, který na jeho věk jede velmi vyzrále a tady prostě loket na loket s Kingem. Danny nespanikařil, nevyjel tady možná tak moc ven, jak jsme předtím u něj viděli a tady vidíme ten kritický moment, když už to vypadalo, že Nick Morris půjde před něj, tak musím říct, že kdyby Nick asi zvolil víc tu vnitřní okraj, tak možná se před Dannyho i dostal, ale neudržel se tam a Danny nakonec přivedl pro Anglii, přivezl 3 body. Nicka Morrise výborně zná britský manažer Alan Rossiter, který je také manažerem Swindonu. Kromě toho Nick Morris jezdí také za Glasgow, nižší anglickou soutěž. 16. rozjížďka, Chris Harris, Maxim Bogdanov, Greg Hancock a Chris Holder. V tom australsko-britském souboji budeme sledovat dvojici Holder-Harris, ale do pořadí bude chtít určitě zasáhnout také Greg Hancock.
který zatím ze 4 dokázal 3 vyhrát. No, vlastně Američanům chybí 1 bod na to, aby se definitivně dostali do závodu race-off, což v případě Grega asi by měla být samozřejmost, a teď bude záležet, jestli se vklíní mezi australsko-anglický boj, nebo ale start se mu nepovedl. A teď Harris. Holder volil vnější stopu, ale nebyl dostatečně rychlý na výjezdu. No a Hancock přišel i o 3. příčku. Ale zatím Chris Harris pro Anglii důležitý 3 body, teďka veze před sebou ještě 2 kola mu chybějí. Chris Harris jede výtečně. 2krát vyhrál svou rozjížďku a jednou byl druhý. Teď znovu dominuje, nestačí na něj Chris Holder. Obrovská ztráta Grega Hancocka. To je nezvyklý na Grega, ale teď si už Angličani si určitě teďka užívají tohletu jízdu, protože Chris Harris opět 3 body. Chris Harris, za ním Chris Holder, 3. Maxim Bogdanovs, který porazil úřadujícího mistra světa Grega Hancocka. Tak tahle jízda se Hancockovi hrubě nevyvedla. Ale domácí fanoušci teď oslavují Chrise Harrise. Tak určitě Chris výborně tuhle jízdu zvládl psychicky, i když věděl, že ta jízda byla určitě těžká. Tam Greg Hancock, který teda bohužel přijel na 0, což před touhle jízdou asi předpokládal málo kdo. Spíš jsem si myslel osobně, že bude třeba na přední příčce, že se bude motat právě Australanům, Angličanům do té bodového zisku, ale nestalo se tak, start se mu nepovedl, zůstal tam viset a teď se dostáváme v průběžném pořadí už pouze na bod. Čeká nás krásné vrcholení dnešního večera, dnešního závodu. Před závěrečnou sérií Austrálie vede už pouze o 1 jediný bod. Jsme viděli, že nejlepší reakci měl asi Holder, vypadalo to, že tam stihne bejt z té 4. startovní pozice, lehce tady zakolísal, musel vyjet ven, protože už se tam natlačil Harris a ten vnitřním okraji výborně zrychlil, tam výjezd měl úplně suprovej a získal lehký náskok, který si udržel až do cíle. 32letý britský jezdec teď přiblížil Velkou Británii na rozdíl 1 jediného bodu k australskému týmu. Jak už jsme říkali, loni Velká Británie tady Austrálie dokázala porazit hodně suverénně, ale potom ve finále už Britové na další úspěch nedosáhli. Tam je naopak Austrálie porazila a skončila pouze o bod za druhým Polskem a o 2 body za vítěznými Dány. Tam tego wyścigu. Nick, happy birthday for you, or yesterday's. Tak jsme se dozvěděli, že Nick Morris včera oslavil narozeniny, takže dneska určitě má to takový dodatečný dárek, protože zatím pomáhá Australanům velmi dobře a jeho bodový příděl je víc než slušný a těch 9 bodů, který zatím má po 4 jízdách, je určitě výborný a teď bude hrozně důležitý, jak zvládnou Australani tu poslední sérii, protože ta bude klíčová, protože Angličani se teďka nakopli touhletou poslední sérií, měli jak Harris, tak Ufindenelli výborně a čeká nás určitě zajímavá poslední série. O to více může mrzet Angličany to najetí do pásky Roberta Lamberta, kdy mohli také přivést nějaké body, ale taková je plochá dráha. Máme před sebou ještě 4 jízdy, takže ve hře ještě spousta bodů. Znamená to, že se rozhodne až v úplném závěru o tom, kdo přímo postoupí
do finále letošního World Cupu. Po ukončení ligy a poháru plyne život dál. Před letními prázdninami bojují špičkoví evropští hráči za svůj národ. Cílem týmu je dostat se na mistrovství Evropy ve Francii. A naším cílem je vysílat co nejvíce zápasů. Fotbalový maraton pokračuje. Kvalifikace mistrovství Evropy živě a souhrn všech utkání daného zápasového dne od pátku do neděle na Sport 1 a Sport 2. V Madison Square Garden v New Yorku riskuje mistr světa v pérové váze Nicholas Walters svůj titul, který získal v říjnu minulého roku. Vyzývatelem Jamajčana je zatím neporažený Kolumbiec Miguel Mariaga. Walters Mariaga. V neděli brzy ráno živě jen na Sport 1. V Madison Square Garden v New Yorku riskuje mistr světa v pérové váze Nicholas Walters svůj titul, který získal v říjnu minulého roku. Vyzývatelem Jamajčana je zatím neporažený Kolumbiec Miguel Mariaga. Walters Mariaga. V neděli brzy ráno živě jen na Sport 1. Na světové piloty, důležité momenty, prohry a výhry si vzpomínají pánové rychlosti. Legendy Formule 1. 20-dílný seriál na Sport 1 a Sport 2. Nejlepší jezdci ploché dráhy chtějí porazit mistry světa Dány, kteří se snaží obhájit titul. Sledujte jejich napínavé závody. Speedway World Cup od 6. do 13. června na Sport 1 a Sport 2. Před závěrečnou sérii jednotliví manažeři volí jezdce do rozjížděk. Jako první volil Vladimír Rybníkovs, v 17. rozjížďce pojede Andrej Lebeděv, v 18. Evgenij Kostygovs, v 19. Giastas Podžuks a ve 20. kapitán Maxim Bogdanovs. Teď Billy Hamil, ten ví, jaké je to získat titul mistra světa ve družstvech. Povedlo se mu to společně s Gregem Hancockem v 90. letech, kdy ještě se Senem Ermolenkem královali ploché dráze. Vidíme jeho výběr. Teď už Alan Rossiter, ten nasazuje britské jezdce. Danny King pojede v 17. rozjížďce, Robert Lambert v 18. Chris Harris v 19. a ve 20. pojede Taiwo Finden. Harris pojede proti Gregu Hancockovi a Giastasi Podjuksovi 19. jízdě. A teď Mark Lemon. Nick Morris pojede v jízdě číslo 17. V 18. pojede Troy Batchelor. Myslím si, že Mark se právě soustředí na to, aby vyeliminoval ten počet možných bodů pro Angličany a určitě to poskládal zajímavě i z mého hlediska a jsem překvapený, že třeba se nesoustředil na ty první dvě jízdy, kde přece jenom proti Kingovi nebo proti právě Lambertovi bych dal možná silnějšího soupeře, abych pojistil z těchto prvních dvou jízd, abych pojistil já nevím, ty 3 body a aby prostě ten náskok byl co největší hned, vytvořil nějaký tlak na Angličany, ale tak postavil to tak, že dal svoje nejlepší proti anglickým nejlepším, takže se určitě rozhodne na dráze. Ano, můžeme se těšit, že třeba vyvrcholení bude až té úplně poslední 20. rožířce
kdy na sebe narazí Taimo Finden a Chris Holder. Pochopitelně ani pro druhý celek není nic ztraceno, ale vzhledem k tomu, že do Race Off postoupili Poláci, s kterými se přece jen počítalo, že postoupí přímo do finále, tak ten druhý tým z dnešního semifinále to bude mít v Race Offu hodně těžké. Za Poláky místo Jaroslava Hampla pojede Krištof Bučkovský, který byl jako náhradník už pro to úvodní semifinále, ale to se jede výborně a Poláci budou rozhodně největším favoritem, ať už do Race Offu postoupí kdokoliv, tedy Velká Británie nebo Austrálie. Tak určitě Australanům bych dával větší šance než Angličanům právě v tom Race-Offu, že ty Poláky by mohli porazit. Myslím si, že ty Angličani v tom Vojencu budou, pokud se tam dostanou Angličani, tak to budou mít hodně těžký, protože, jak si říkal, Poláci jsou budou určitě favoriti a tak, jak to vidím dneska, tak ty Australani by byli schopní se s těma Polákama hodně pobít, že to Angličani už přece na těch venkovních stadionech mimo Velkou Británii nejedou tak dobře. Angličani to ví a proto jich, jak si říkal, tady nejezdí ani moc v polské lize, ani ve švédské lize, prostě moc nevídáme. Prostě nemají takovou mezinárodní úroveň jako třeba právě Australané. V tom čtvrtečním závodě, který vám znovu nabídneme živě na obrazovkách Sportu TV, se z Poláky objeví také Rusko. I bez svých velkých hvězd, kdy v Gnězně chyběl Emil Sajfudinov a také Grigor Laguta, tak porazili český tým. I když ta kvalita pochopitelně na ruské straně je o něco větší, ruský závodníci jezdí nejvyšší soutěže jako polskou extraligu, tak také ve Švédsku. Z našich s nimi držel krok pouze Václav Milík, který letos jede výborně a už se kvalifikoval do seriálu Mistrovství Evropy. Tak Vašek je asi v současné době naším nejlepším závodníkem, takže to tam jenom dokázal tady v Gnězně, že je schopný s těma na té mezinárodní úrovni bojovat s těma nejlepšíma a právě Vašek bude mít tuším 27. šanci postoupit do závodu Grand Prix Challenge ze semifinále, který se jde v italském Terenzánu. Takže to jsem určitě zvědavý. Moc bych mu přál, aby se tam samozřejmě do toho challenge podíval, aby mohl bojovat o účast v příštím ročníku Grand Prix. On sám o tom mluvil, že by se chtěl stát stálým jezdcem. V posledních 2 letech jel jako divoká karta v Praze na Markétě. Letos si dělal trochu vyšší ambice než před rokem, kdy získal 2 body, ale nakonec to dopadlo úplně stejně. Čímž Václav Milík rozhodně nebyl spokojen. Myslím si, že podal lepší výkon než v loňském roce, ale na to, jak v současné době byl v pohodě, tak ten závod mu opravdu nevyšel tak, jak jsme na něj zvyklí. Ten výkon mohl předvést lepší, hlavně po té jezdecké stránce. Myslím si, že byl takovej moc strnulej na té motorce, křečovitě to jel. Nebyl to ten uvolněný Vašek, na kterýho jsme zvyklí a kterýho vídáme na českých oválech. Přestože v polské extralize dokáže porážet i ta největší ESA současné ploché dráhy, tak Grand Prix mu prostě nevyšlo, ale říkal, že takhle naskočit na jeden závod není úplně ono a proto by si rád vyjel účast v kvalifikaci. Budeme mu držet palce, ale teď už se pojďme soustředit na 17. rozjížďku v tomto semifinále a především na australsko-britský souboj, kde se rozhodne o druhém finalistovi. Respektive už třetím, protože pochopitelně domácí Dánové ve Vojens mají účast jistou. Obhájci loňského prvenství, kdy sebrali Polákům triumf v poslední jízdě. V poslední zatáčce. Poslední zatáčce, podobně jako Poláci před 2 lety v Praze Dánům. Gino Manzarek, Danny King, Nick Morris a Andrej Lebeděvs. To je kvarteto pro tuto jízdu. Nick Morris a Danny King startují vedle sebe. A teď asi to, jak jsme říkali, tady
největší souboj v těchto následujících 4 jízdách bude bílá a červená pokrývka hlavy Anglie a Austrálie. Nick Morris na prvním místě odstartoval lépe než Danny King. Pochopitelně do toho souboje mohou zasáhnout i další jezdci, no a teď se to děje. Danny King je až 4. Druhý je Lebeděvs. Lotyši dnes večer o sobě zatím vůbec nedali vědět a teď Lebeděvs krouží na druhé pozici. Teď bude muset Danny King určitě zapnout na 110%, protože potřebuje 2 body. Danny King je 3. dostal se před Gina Manzarese. Danny King útočí, přiblížil se Andrej Lebeděvsovi. Když ožili ještě tu poslední sérii a teďka Lebeděv jede výborně a Danny King to má bude mít hodně těžký a trochu si říct, že to nestihne. Mezitím Nick Morris v klidu a v pohodě krouží na vedoucí pozici. No a Andrej Lebeděv uhájil druhou příčku. Tak tohle byl asi nejlepší výkon, který jsme viděli od lotyšského jezdce v průběhu dnešního závodu. Andrej Lebeděv se rozloučil 2 body a přivezl jich celkem 5 pro lotyšský tým. Austrálie udělala důležitý krok k postupu. Ale je to pouze první, zbývají ještě další 3. Odskočila Velké Británii o 2 body, ten rozdíl je aktuálně 3bodový. Teď určitě velká škoda pro Angličany, protože tohle určitě nečekal ani manažer, že Danny přiveze pouze bod v úvozovkách, ale ten start se mu vůbec nepovedl a zůstal tam suverénně poslední, se protáhnul před Manzarese, ale to nestačilo. No. Tady vidíme, Morris měl výborný start, Danny King tady trochu zůstal zaklíněný mezi těma závodníkama, nevyšlo mu to první zatáčka vůbec, takže velká škoda pro Anglii a teď to bude určitě hodně složitý, hlavně pro anglického mladíčka, který nastoupí do té následující rozjížďky. Angličani potřebují vyhrávat a navíc by potřebovali také pomoc Lotyšů, případně Američanů. Tady Nick Morris dnešní účast ve World Cupu určitě završil výborně a 3 body z jeho poslední jízdy, určitě klobouk dolů před jeho výkonem dneska. Nick Morris aktuálně má na svém kontě 12 bodů a je zatím nejlepší z australských jezdců, ale ti zbylí mají ještě své jízdy v závěrečné sérii před sebou. Troy Batchelor a Robert Lambert, to je další australsko-britská dvojice, která svede důležitý souboj o celkové vítězství v dnešním závodě. A tohle bude určitě důležitá jízda hlavně pro Angličany, protože troufnu si říct, že Lambert potřebuje porazit právě Troye Batchelora, že když by to bylo o 4 body, tak to bude hodně složitý jak pro Harrise, tak pro Wolfenden v té závěrečných 2 jízdách. Troy Batchelor jede z 3, Lambert jede ze 4. Za Lotyšsko jede v této rozjížďce Evgenij Kostigovs. Tam jsme viděli Chrise Harrise, který pojede v té následující rozjížďce. Za Spojené státy jede Ryan Fisher. Ten by pochopitelně mohl zasáhnout také do boje. Evgenij Kostigovs asi příliš ne, tomu se dnes vůbec nedaří. A je nejslabší z té lotyšské čtverice, zatím nepřivezl ani bod. Drama vrcholí. Osmnáctá rozjížďka. Start se povedl.
Troy Butler teď vyvezl Roberta Lamberta a ten je znovu až čtvrtý, tak ani tentokrát se britskému jezdci nepodařil start. Ale už se dostává před Lotyše. Druhý je Ryan Fisher. Ale tam předtím se tam motají se tam dva závodníci a myslím si, že Lambert to bude mít hodně těžký na to, aby ohrozil právě Bachelora, který je suverénně první. Je v podobné pozici jako před ním Danny King, který byl také na třetím místě a doháněl Andreje Lebeděvse. Teď Robert Lambert se snaží dostat před Ryana Fishera a zdá se, že se mu to podaří. Uvidíme, jak to bude na výjezdu. Lambert už je druhý. Tak alespoň mírná útěcha pro Británii. I ve druhé jízdě v závěrečné sérii Austrálie Velkou Británii poráží. A ukázalo se, že Mark Lemon nakonec měl šťastnou ruku při tom výběru. Nasadil Nicka Morrise a Troye Butchera do těchto dvou jízd a své dvě největší SA má ještě před sebou. Respektive mají před sebou ještě své závěrečné jízdy. No, rozdíl bodový už je 4bodový a to už do těch posledních dvou jízd je hodně těžký. V případě vlastně vítězství dvou Angličanů potřebují, aby přijel dvakrát třetí Australan, což je, máme tam Hancocka, to by jednou mohlo dopadnout, ale dvakrát troufnu si říct, že ne, že v případě, že Australani nebudou mít nějaký technický problém, tak Australani si pojou rovnou do finále. Austrálie výborně zvládla poslední dvě rozjížďky. Tady vidíme opakovaný start a Troy Butler si výborně pohlídal právě Lamberta, vyvezl ho tam, kam potřeboval, najel si lehce do té hrany toho materiálu, stihnul obět Ryana Fishera a Robert Lambert tam musel bojovat vlastně o ty 2 body, který získal, ale měl s tím hodně práce a trvalo mu to vlastně skoro 4 kola, než se dostal i přes Ryana Fishera. Tady je chybička Lotyše, která pomohla britskému jezdci. Myslím si, že tady moc hezký předjetí právě od Lamberta, kdy si to tam najel po venku, zalomil tu motorku a do dalšího nájezdu se dostal pod Ryana Fishera a stihnul 2 body, ale jak říkám, tady se mračí zrovna Chris Harris a myslím si, že se mračí právem, protože ví, že ty šance jsou teď. Nemají to v rukou jenom Angličani, potřebují nějaký to sportovní štěstí trochu, aby se přiklonilo na jejich stranu. 19. rozjížďka. Chris Harris, Greg Hancock, Kjastas Podjux a Jason Doyle. Chris Harris a Jason Doyle, to je ten ostře sledovaný souboj mezi Velkou Británií a Austrálií. Harris to určitě nebude mít jednoduchý, ale protože Jason Doyle dneska jde výborně. A myslím si, že Mark Lemon na něj hodně spolíhá, proto právě ho nasadil i proti Harrisovi a vidíme v následující minutě zhruba. Chris Harris v první dráze, Jason Doyle ze 4. Tak starty Britům příliš nevycházejí, ale na zemi končí lotyšský jezdec Kjastas Podjux. Ale dokázal motorku odtlačit z dráhy, takže jízda může pokračovat. Chris Harris už je na prvním místě a druhý Jason Doyle. Jason Doyle a předjel teďka Hancocka a teď bude útočit určitě i na Harrise. Jason Doyle je hodně rychlý. Pro větší zajímavost by bylo určitě lepší, kdyby Hancock se ještě dostal před Jasona Doylea, ale není dostatečně rychlý. Ale do posledního kola a Jason Doyle může stvrdit australský postup. Ano, Jason Doyle veze Austrálii do finále letošního World Cupu. Už je to definitivní, před poslední rozjížďkou má Austrálie náskok 5 bodů.
Právě tahle jízda potvrdila se 100% jistotou, že Austrálie doplní Švédsko a Dánsko ve finále, které se pojede v sobotu ve Vojens. No a Spojené státy americké společně s Velkou Británií budou ve čtvrtek bojovat v závodě poslední šance společně s Polskem a Ruskem. Tak závěrečná série Britům vůbec nevyšla. Vždy prohráli ten svůj mini souboj s australským jezdcem. Jason Doyle teď byl extrémně rychlý. Byl extrémně rychlý a s rozvahou vlastně tady vidíme velký kontakt mezi Harrisem a Hancockem a Harris ten první zatáčku ještě zvládl fantasticky a potom tady to uvidíme. Divím skoro, že neupadnul, jo. To měl co dělat, ale zůstal uvnitřku, protože Greg byl taky tím kontaktem lehce rozhozený a nedokázal se udržet u toho vnitřního okraje. Tady vidíme, že udělal chybičku a tady uvidíme podle mě, že se líznul zase o zadní kolo. Možná, jen tak to bylo, že to ustál a nicméně Jason, jsme to říkali, jel fantasticky, byl rychlej, byl strašně rychlej v téhle, tady si to najel krásně po venku, Harry se soustředil na to, aby ho nikdo nepřidal po lajně a Jason suverénně krásně po venku v materiálu přivezl Austrálii do Vojencu na sobotní finále. Jason Doyle, podobně jako loni, kdy získal nejvíce bodů z celého australského týmu, teď je na 13 bodech, o bod více než Nick Morris a o 2 body více než Troy Batchelor. A také dnes bude nejlépe bodujícím členem týmu. Závěrečná rozjížďka už se pojede pouze o čest, dá se říci, protože o pořadí už je teď rozhodnuto. Vidíme souboje Chrise Holdera a Teo Findena. Dva kapitáni, s nimi další kapitán Maxim Bogdanos a americký mladíček Max Rummel. Myslím si, že ani Finden, ani Holder už teď nebudou moc riskovat. Vlastně pojedou v klidu, budou bojovat určitě mezi sebou. A tady Finden ještě zrychlil po lajně, ale vlastně už je o všem rozhodnuto, takže do nějakého rizika není potřeba jít a jak jsi říkal, jde o čest a určitě Angličani přivítají Taje s nadšením, protože Angličani zkusili ze sebe vyždímat maximum, dneska to nestačilo. Chris Holder výrazně ztrácí a zdá se, že ho to zase až tak nemrzí. Opravdu teď je důležité se hlavně nezranit. Nájezd do posledního kola už vůbec o nic nejde. Hodně velké rozestupy mezi všemi jezdci. Závěrečná rozjížďka dnešního závodu. Teo Finden přiváží 3 body. A také on završil svůj skvělý večer. Jeho bodový účet je 13 bodů. Stejně jako v podání Chrise Harrise. Na rozdíl od Nicka Morrise v australském týmu, tak britský mladíček Robert Lambert nebyl tak úspěšný. To byl jeden z rozdílů mezi Austrálií a Velkou Británií. Přestože Robert Lambert jel na domácí půdě, tak přivezl pro svůj tým pouze 7 bodů. Myslím si, že anglický manažer bude mít o čem přemýšlet, protože přece jenom do toho Vojencu asi o těch 3 není potřeba diskutovat. Záleží na tom, jestli tam veme sebou Roberta Lamberta nebo nějakého jiného závodníka. Těžko říct, co se mu honí hlavou a asi se necháme překvapit až na čtvrteční podvečer. Přesně jak si říkal, pochopitelně Britové, když vyjedou mimo ostrovy, tak obvykle nepodávají takové výkony. Výjimkou jsou jezdci Grand Prix, Finden, Harris. Takže můžeme se dočkat změny
sestava Velké Británie. Jinak sestava USA, ta z největší pravděpodobností zůstane stejná. Dnes Spojené státy získaly 22 bodů, vůbec nezasáhly do toho boje o nejvyšší příčky, také díky tomu, že Greg Hancock dnes vyjel pro něj hodně neobvyklých 12 bodů, což je na něj hodně málo. Ještě opakovaný záběry z poslední jízdy, tady jsme viděli, že Woffinden skoro přijel oběma kolama tu vnitřní lineu. Opravdu to bylo natěsno a přijel si pro 3 body a jsme říkali, bohužel to Angličanům už nepomůže a budou se muset soustředit na ten čtvrteční závod. Samozřejmě přijedou tam, šance jsou a taky Vojenc není úplně dráha, která by musela sedět všem polským závodníkům. Můžeme se tam dočkat nějakého překvapení a zrovna tak to tam budou chtít zamotat Rusové. Uvidíme, jestli se jim podaří přemluvit druhého z bratří Lagutů, aby jel za Rusko. Že pokud by se to podařilo, tak by Rusové zase byli silnější a ten závod by mohl být o to víc zajímavější. Pro Spojené státy bude znovu důležité, kolik bodů pozbírá Greg Hancock. Dnes se k němu bodově nejvíce přiblížili, respektive ho podpořili Ryan Fisher a Gino Manzarek. Ryan Fisher získal 5 bodů. Tady vidíme tabulku letošního World Cupu. Chybí nám tam poslední políčko. Vítěz závodu Race Off postoupí do sobotního finále a doplní tak Dánsko, Švédsko, Austrálii. Ve čtvrtek se potkají ještě jednou Polsko, Rusko, Velká Británie a Spojené státy. Papírově to bude pochopitelně hlavně mezi Velkou Británií a Polskem, ale jak říkal Pavel, záleží, v jaké sestavě přijede Rusko, které od té 3. série v Knězně jelo velice slušně. Smazalo 9bodový náskok české reprezentace a poměrně v klidu si dojelo pro 3. místo a postup do závodu poslední šance. Nás může těšit alespoň to, že Lotyši získali pouze 9 bodů, ještě o 2 body méně než při loňském semifinále ve Švédsku. A právě oni tak pojedou kvalifikaci v příštím roce o postup do World Cupu. To nás může těšit tady z tohohle závodu, že opravdu dneska jeli špatně a troufnu si říct, že ani Lotyši si nemysleli, že budou mít takhle málo bodů. Určitě si dělali nějaký větší ambice a závod se jim vůbec nepovedl a je to dobře jenom pro nás a pro českého fanouška. Tady vidíme fanoušky lotyšského týmu, ale dnešní večer patřil Austrálii, která nezopakovala to zaváhání z loňského roku, kde skončila až 3. Yeah, definitely. I mean, we achieved our goal that we wanted to get to the race off, and that's a good thing. We still want to be a lot better. Greg říká to, co jsme tady říkali, že jsou rádi, že se jim podařilo to, co si předce vzali, že pojedou ve čtvrtek ve Vojencu a yeah, it's definitely working. You can see that it's it's going to take time. We know it's not going to happen overnight, but it's definitely the project. Everything is říká, že americký tým určitě má potenciál, že ta práce s tím týmem se vyplácí a že začínají získávat body i ty závodníci mladší. Uvidíme, co nám předvedou v budoucnu. Spojené státy loni tady dokázali Austrálii porazit o 1 bod. Letos za Austrálie také za Velkou Británii výrazně zaostali. Austrálie si v minulém roce vyjela postup do finále až v race-off, ale poté byla vyrovnaným soupeřem jak Polsku, tak vítěznému Dánsku. Tohle je Chris Holder, ale jeho rozhovor už nestíneme, protože čas pro náš přenos už vypršel. My vám, jak už jsem říkal, nabídneme i závod race-off, který se pojede ve čtvrtek v dánském Vojenc od 19 hodin. Pro dnešek to je od nás všechno. Od mikrofonu vás zdraví Zdeněk Krom a Pavel Ondrašík. Přejeme vám hezký zbytek večera a naslyšenou.